Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Čau, Ryslidi, tady je tatínek a Varunka. Ahoj! Ahoj! A my vás zdravíme u dalšího pokračování z hry Roblox. A měli bychom tady mít nový updatíček, jak Varuška zpívala. Peppa Pig. Takže doufám, že nám padne mapa číslo 3. My jsme se teďka připojili, tak ani nevíme, jaká tam byla hlasovačka. Ale já bych asi nejradši byl Peppa Pig právě, aby jsme mohli ostatní dětičky chytat a zavřít je dneska. A co, kdo tady je s námi dneska? Maruška je hrozně chtěla, no, si táhle. Hele, je to tady, prosím, chapter 3, chapter 3, to jsme ještě nehráli, chapter 3, a chci být Granny Peppa Pig. Prosím, Candy. Prosím. Candy, jak se jmenuje? Candy Ruly. Můžete klidně napsat do komentářů, který se vám líbí víc, ale sakra vyhrál House jednička, tak prosím, ať jsme aspoň Peppa. Jinak my budeme hrozně rádi, když tam dáte zase těch 999 lajků a dáme další video z Peppy. Asi se ta nová mapa nikomu nelíbí, ale já bych se fakt na ní rád podíval. Se bojí. Oni se bojí? Jo. Takhle budou vysílat jenom Bára a táta. Tak aspoň, že jsme prasátku. Konečně jsme... My nejsme prasátko? Já se tak těším, že jsme Peppa Pig. Chtěl jsem jí povraždit všechny děti. Povraždit. Bouchnout takovou paličkou. Jo, ty seš? Ahoj děti, to jsem já, váš tatínek. Můžu si to taky zkusit? Pane Tno, jak jste krásný. Jak tady hraje ta hudba? Peppa Pig. Jste tak krásný. Už mě vypuste ven. Kudy se jde ven? Neuběží už tam čas lidi? Jojcí dve, puste mě. Dobrý, už jsme se Můžete to taky zkusit? Tak jo, tak já budu hrát čtyři, tak hraj teďka. Hraj 5 minut, jo? A chytej všechny chytej. Ať všechny děti po vlasti se pokládají, co to dole, dobrý, kdybychom chtěli. Ale tady dole nikdo, skoč za ním. Skoč, přeskoč to, nejde to přeskočit? Ne, to tím se poláží brčmaps. Co, mezerníkem se skáče? Dělej, bouchni ho, teď! Dělej, rychle! To nejde! Ježiši, Maru, rychle, to bouchni! To nejde! Kam zmizel? Aha, on to asi odpojil. Se někam vykraučoval. Co se tady přede mnou zavíráte? Já jsem zlé prasátko a jdu si pro vás, nemáte ani zelený klíček. O, tady je můj práška, tady je můj práška Peppa. To seš ty. Aha, a teď to se vlastně je, lidi, oh, come on, ah, come on, čau. Drec, hele, tamto, Filipku, promiň, Filip Ninja. Filip Ninja, Filip Ninja šel spínkat. Ale tady máte zelený klíček, když si vám nic říkat, ale ten zelený klíček potřebujete, jako fakt, potřebujete. No, zkusíme se tady aspoň položit, jednu pasíčku z hír. Dobrý, jak jsme se tam objevili. Děti, já tady na vás čekám, moc se na vás těším, až si přijdete pro zelený klíček. Pak se musíme podívat, docela jste nám lidi psali, že to, že se něco můžeme koupit za ty, jakoby, ty prasátka. A, tady je. Nahoře byly dva, já jsem je viděl. Myslíš, že jsem úplně hloupý? Že jsem vás neviděl, kam jste zmizel? No, tak... Tady. Je nahoře. Úplně šli nahoru? Tak jo, tak je tam jdeme vykraunčovat. Ale běží za námi ten černák. Víš, jo? To jsou hajzlíci, ale nevadí, nevadí. Tak, máte to. Kolik můžu položit pastí tady? Tady vám taky položím pastičku. Tak, hledám, že tady budete chodit. Tak, myslím, že to stačí. Zabiju se, když budu Peppa Pig, a radši to zkoušet nebudem, ale... Nejde to přeskočit. Mám pravdu, prasátko Pepínka fakt skáče málo. Takhle. Little. A pojď sem. Pojď sem! Pojďte sem, dívky! Pojďte sem, dívky. Dívky. No, ten klíč byl pěkný nápad, ale tatínek Peppa tě zabil. Prostě okay, tam nepůjdeš. Oběhnete to nebo ne? Ses odstrčil sám. Oběhnete to? Kam se vrátil ten zále? Tam mají hammer. Tam dej past. No, já nevím, kam zmizel ten... Hele, někdo se chytil nahoře. Když... Sakra, slyšel jsem, že se někdo chytil nahoře. Protože když vezmou hammer, můžou se odemknout ty dveře. Jo? Jo. Ale tam dole byl jeden a tam nahoře běhá ten černokněžník, jak mu budu říkat.
Černokněžníku, myslíš, že tě nevidím? Jo, myslíš se to. Promiň, ale byl to nejhloupější nápad, který jsi mohl udělat. Skovat se tady. Radši bych jim dal pas tady na tohle. Máte to mít. Jo, jako ty, já vím, že mě tam chceš jako trochu trolit. Je, jak jsi myslela? Ona si myslela, že nám ukáže. Kolik nám tak může chybět ještě lidi? Nej tady tam, ale tady je tenhle ten kluk ještě. Co to máš v ruce? Co to máš v ruce? Jo, on nemá ani... No to... Tohle mě nezavírej před brzem. Máš to? Si ho oběhnu. Myslíš, že jsi úplně hloupý? Jo. Ne. Kam zmizel? Co? Pojď. Hehehe, kam jsi šel? On šel ven určitě do studny. Jo. Šel se tam schovat do studny. Jo, no. Ve studně nikdo máš nebyl. Máš poslední to berčera. V pohodě, já si myslím. Já bych jí dala tam, jak je ten můžu zelený. Můžu jí sebrat, kdyby se nám třeba nelíbilo? Nejde ne. Sebrat lidi, koukám. Já bych jí dala tam, kde je ten zelený klíč, protože tam mají hammer. Jo? Tak jo, to jdeme. Třeba někde najít to, toho hocha, kam šel. Stejně to tam nemá ještě ani odjištěný. Tady si myslela? A už vzali ten hammer. Vzali kladívko, ale jim to stejně na nic. Kam s tím kladívkem mohu vyzet? Dolů ještě mě napadlo. Tady, veď? No už je to to... jsou ty bordy... Nikdo se chytil, ale kde? Škoda, že se to neukáže na mapě, kde se vám chytili ty lidi. To je škoda. Nahoře jsme museli chytit. Jsi jo, na tý lávce bych typoval. Ne, tady je. Chytil se dole. A ještě to zastačil zavřít, ale. To byla chyba, chlape, to byla chyba tohle. Jak kroutíme hlavou, jak se tam mohl skalat. Jo, zahráli jsme si za Pepínku. Docela dobrý to je. A teď bych chtěl, když tak, kdyby to šlo, lidi, tu novou mapičku. Tu trojku, aby se na ní podívala. Mohla bych pak bys jí hrála ty, když tak, yes? A já si teď budu hrát zatím s malýma pejskama. Mňam. Yes. Dejte like pro Běláska. Běláska? Černovláska. Ne, je to Candy. Ne, pojďte a na Rule. Trojku, prosím, na trojku. Trojku. Yes. Trojku. Trojku. Trojku, udržte tu trojku, prosím, aby jsme si ji zahráli. Jo. Yes. Je to tam, takže se podíváme na novou mapiku. Mělo player? By to být galerie. Doufám, že tam dlouho teda vydržíme. Protože aby jsme si ji trochu užili, měli bychom jít asi do nějaký galerie, kde se podívat nějaký obrázky. Týma byl asi Peppa Pig. Nebo jeho kamarádi ze školky. Tak, a kdo je? Já, klidně bych se zahrál, že bych tady mohl být znova prasátko. Ježiš, a je zrovna nejlepší blanice bude prasátko. Tak tohle je hodně ostrý teda. Wow. Wow. Tam jsi seděl ty. Wow, viděli jste, kolem nás byly asi miliarda těch prasátek z těch skinů. Třeba Belzik, Education Learn. Wow, co to je za šéfa tady? Jdeme to zkoumat, jsou tady schody. Wow, červený je tady, když tak. Doufám, že už to někdo hrál teda. My jsme asi na lodi. Tady je na otevírání. My jsme na lodi. Tady potřebujeme kladívko. My jsme na lodi, tati. Na lodi nejsme, myš. A jo, my jsme možná na lodi. Ale tady to vypadá, když jsme na lodi. Hlavně bychom to chtěli najít nějaký klíč, jako. Ale ať hlavně neudělám. Čau, kámo, ty už tady asi jednou byl, ale... Blanice prostě. Tak to ne, tohle to je smůla. Potřebuji. Dobrý, ona nás nechá. Doufám, že nás ne. Prosím, blanico. Ne, nech nás bejt, my jsme hodní. My ti nic neděláme. Necho. Jo, on si to tady všude položí, frajírek, a pak si jde takhle po nás. Tak to pak jo, Jo, dobře, ale ztratil se Pepa. Ježiši, lidi tady? Co tady bylo? Tady jsme asi nebyli. Wood. Co tam bylo? Wood. Blanice je moc dobrý na tohle. Já to nechci brát. Ne, já to nepřeskočil. Běž, prosím, běž, pane Tno, jste tak dobrý. Lidi chodí, pozor, tady je zkratka.
Počkáme si na pana Blaniceho, kam půjde. Op. Koně! Trench? Dobrý. Je to jenom zkrátka zem dolů, ale koukám. A jsou tady nový dveře. Zavři radši. Jsme ještě nebyli. Pustý. Co to tady je, zelený tlačítko? Ne, to není zelený tlačítko. Teď jsou schody nahoru. Ven možná. Ale klíč fialový. Aspoň máme jeden fialový klíč, kdyby nahoru něco. Dobrý. Ne, tady si tady přece běžela to. Blanice, ty se tady schovával. Někde umřel, dobře. Takže máme fialový klíč, který jsem teda v životě nikde neviděl. Hodně se bojím. Tohle to je hodně, protože to nový. Wow, tak takže tady jsou na vypojovátka. Potřebujeme na tohle, tady potřebujeme šroubováky na tohle. Jo. Červený, ne, co to je? Fialový. Purple. Ne, to oranžky. Tady jsme byli teďka? Jo. Já chodím dokola, lidi, já chodím nemám dokola. Jo, chodíš dokola. Chodím nemám do količka. Dokola, dokola, kdo chodí dokola, co tam je? Jo, tady nějaký, se spadnul. Tam je nějaký ten, jakoby vajíčko skovaný. Fak. Wow. Chodí hodně blízko. On je někde nad námi, kousíček nad námi bude. Přesně tam je. Schovej rychle, utíkej, utíkej. Run! Run, tene. Hele, plank vem. Vem ten plank, ne? Ten se nám možná bude hodit víc než tenhle ten purple pinky key. Tady ta blbá pastek. Přesně o tom mluvím. Mouchni mě. Je dobrý prostě, ale vůbec jsem tady nevěděl, co tady máme dělat. Zatím teda, abych mohl jako něco za sebe říct, tak se mi líbí ta jednička. Možná je to kvůli tomu, že jsem jí jako dohrál, že jo? Takže možná kvůli tomu. Ale ukázali jsme si novou mapu. Vypadá hodně ďábelský lidi. Jo. Jdeme zase rádi, pokud nás neodebíráte, když tam hodíte nějaký odběr a vy to umíte, určitě znáte. Nějakých 99 lajků. Můžete zkusit. Tak jo, mějte se krásně. Krásně a mějte se krásně. Ahoj.